co byl vlastně loajální spojenec, který pak jako odjel do Bílého domu a tam řekl to, co oni potřebovali vědět, no, potřebovali slyšet. A pak se vrátil na Slovensko a řekl, že si nenechá nic diktovat od Česko se prostě potřebovalo z hlediska duševního zdraví části té populace jako vyrovnat s dobou Miloše Zemana a Andreje Babiše. Já myslím, že Miloš Zeman byl ještě větší trauma než Andrej Babiš. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článků, získaj skvělé benefity a podpor zprávy, na ktorých záleží. Stane se členem Startida Premium klubu ještě dnes. Naším dnešním hostem je český novinár a komentátor pan Indřich Šidlo. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den. Pan Šidlo, co ste si povedali, keď jste viděli tu bitku Kaliněka s matovičom? <laughs> Že už jsme na Balkáne? To ani ne. Pro mě, jako, mě se tam spojily jako dvě věci. Jako celkem očekávatelná, už pro mě dývalého premiéra Matoviče, což je jako fascinující teda osobnost, musím říct, v mnoha směrech. A na druhou stranu ten, ten, ten pozdrav z minulosti. Jo, jako kdo by čekal před těma třema rokama, třeba půl, to je že vlastně slovenské volby, to byl poslední událost před covidem. Jo, tak kdo by čekal, že vlastně Robert Kaliňák, Robert Fico, že, že budou vlastně téměř stejně silní jako tehdy, ale tehdy oni byli v defensivě. Jo? Teď jsou to Teď jsou, zatímco u Matoviče je to opačně. Jako, jak krátký čas stačil vlastně na to, aby z mého pohledu Slovensko od velký naděje, kterou jsem tehdy cítil, co v Bratislavě speciálně, Ne, nemluvím o celý zemi, ale zároveň jako ta naděje byla vyjádřená naprosto dativým výsledkem voleb. Přešlo do situace, kdy se tady třesem, jako jak ty volební výsledky na Slovensku budou mít jako vliv na celou Evropskou unii a jestli náhodou prostě Rusko nezíská dalšího jako věrného spojence. Je to pro který je jako z mého pohledu jako nesmírně zajímavý a jako taky nesmírně bavivící. Pro Česko pak myslím. Jo, I když ty rozdíly jsou veliký mezi Českem a Slovenskem, protože je potřeba říct, že jako naše největší opoziční strana, kterou že ta pěti koalice slavně odstavila před dvěma lety odmoci, jako není pruská. No, to prostě hnutí, ano, není pruský. A to je, myslím, jako základ. To, to hnutí jako dodržuje ty základní, eh, řekněme, jako závazky a směřování Česka, byť k tomu má spoustu řečí Andrej Babiš, no, ale ten rozdíl je, je zhruba takový. To spíš jako pro ty strany, které přinesou naději, přinesly naději v Česku, části té veřejnosti, i když jako to má mnoho ale, tak jak rychle se to zase může otočit zpátky. A v čem je podle vás to české prostředí rovnaké a v čem je jiné od toho, od toho slovenského? Lebo i tu máte protivládné demonstrácie, i tu máte nějakých politiků krajně pravicových. Ano, máme. Máme, máme demonstrace, které jsme měli na posledního víkendu. Máme strany, které jsou placený buchy odkud a které jako jasně jedou tu tu jako moskevskou, moskevskou notu. No, nejoblíbenější že jo, je, že chceme mír hlavně. Jo, teďka chceme ten mír a když se zeptáte, jak má ten mír vypadat, tak to znamená, tak zjistíte, že ta představa je taková, že se má, že se má Ukrajina okamžitě vzdát. Jo, až Ukrajina nebude, tak bude mír. Na druhou stranu je pravda, že tady nespokojený, tu nespokojenou část voličů, kterou vždycky máte, jo, tak vlastně obhospodařuje strana, která je populistická, v řadě případů jako nad, nad tím, co říkají, dělají, kroutíte hlavou. Ale na druhou stranu vlastně je to strana, která když vládla a měla jako velikánskou moc, opravdu velikánskou moc mezi těmi lety 2017 a 2021, tak nejenom, že nepohla Česko jako mimo ten hlavní evropský prout, když teda pomineme, že nemáme EU, jo? ale co udělala věci, na které se tady žádná jiná vláda předtím jako netroufla nebo k tomu neměla příležitost. je jako například? Ne, ne, ne. EET je, EET je provozní věc, to můžete zavést, zrušit. Jo, Tak už se to, to nějak ruší. E, jasně, a já myslím, rysku. že pokud se ano vrátí k moci, tak oni chystají nějaký EET 2.0. Jako, EET, EET, je prostě provozní věc stejně. Dobre, jako, tak mi tě věci, které byly. Já, já mluvím o, o důležitých věcech. Mluvím o tom, že se tady povedlo vyčistit trošku ambasádu. Jo, což bylo z hlediska směřování té země a z hlediska schopnosti Ruska ovlivňovat českou politiku absolutně klíčový. Bylo to na jaře 2021 potom polný, na Webětice. A naprosto to tehdy vlastně paralizovalo. Miloše Zemana, končícího, my jsme si všichni říkali, pak teda ono ještě zradilo jeho vlastní zdraví, na čemž jako vel, dlouhá léta velmi intenzivně pracoval. Prepačte, ale, ano. Len chcem k tým Weběticám. Uh, já jsem ale potom vnímal i z, z, z různých komentátorů, lebo tam byl element ten, že zomřeli dva, já myslím, český Ano. ano čo je taký element, proti, to na to nie je protiargument, ale aj tak se našli ľudia, ktorí to nějakým způsobem spochybňovali. No jasne. Ako je to možné, keď zomru, rozumíte, není toto argument absolutně finální. To dělal Miloš Zeman. Miloš Zeman spochybňoval týden poté, co, co Andrej Babiš s Janem Hamáčkem tehdy vylezli na tý tiskovce v sobotu večer a oznámili to, tak Miloš Zeman si vzal týden a za týden v televizi Prima začal vyprávět, že to všechno mohlo být jako jinak. Ale vlastně to byla jeho v tu chvíli už jako jasná pojážka. On tehdy, on tehdy říkal to, co chtěla slyšet Moskva. Ale ty události, jo, kdy už tady ty diplomati v úvozovkách stáli na letišti zbalení a čekali, až odjedou, tak ty už ho převálcovali. Jo. A jeho to totálně oslabilo. I kdyby nebylo toho jeho onemocnění v době voleb, tak on vlastně do toho skládání té vlády, která dneska v Česku vládne, to znamená na konci roku 2021, vlastně vstupoval jako totálně oslabený politik. Jo, jako vlastně člověk, který prohrál. Pak to dorazila ještě ruský, pak to dorazil ještě ruský útok na Ukrajinu, kdy Miloš Zeman i na důraznou, důrazné upozornění některých svých poradců jo, vystoupil jasně jako proti tomu ruskému útoku a o té době v zásadě sticha, což je vždycky nejlepší u Miloše Zemana. Jo. Ale ty vrbětice byly, ty byly fakt jako klíčová událost české politiky, podle mě jedna z nejdůležitějších věcí, které se tady v téhle oblasti staly za 30 let. A proč to říkám? Protože pod tím bude vždycky podepsán Andrej Babiš. A to nebylo jednoduché rozhodnutí. Což je, myslím, rozdíl oproti jak si té garnituře, která se dneska chystá převzít zpátky moc na Slovensku. To je ten hlavní rozdíl. Uh, proč ty slováci působí a možno tak ruský, alebo antiamerický, proč to v Česku? mně je také okaté. Já Nebo... myslím, já si nejsem jako jistý, já, já se vždycky jako rád zdržím hodnocení cizích národů jako v, v celku. Jo? Takže já nechci říct, že Slovensko je jako pruské. Každopádně třeba ta čísla průzkumu, když se podíváte, tak přece nám jako Česko vykazuje větší ani ochotu pomáhat Ukrajincům a uprchlíkům a tak. a. a my jsme, my jsme ale... úplně někde na chvostě Evropy. Ano, i v Česku to klesá. Na druhou stranu, já jsem se o tom mluvil se svými slovenskými kamarády, kteří tady dlouho žijí v Praze a třeba pracují pro naši firmu no, seznamu, a oni říkali, že se zase baví o tom se svými kamarády, se svými rodiči, a říkají, ale my to máme jako vedle, my se toho bojíme víc, protože to je v přímém sousedství. Vy jste přece jenom o něco dál, jenom o kousek, ale nevím, čím to je. Myslím si, že na Slovensku vidíme, to, co vidíme i v tom Česku, jako to dělení země podle jasných socioekonomických kritérií, vlastně města, vzdělání, i věk v tom hraje roli, jo, to, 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 je to samé v Česku, ale v Česku se podařilo vytvořit takovou iluzi za poslední dva roky, že to je jako jasně pro západní zem a já myslím, že to je jako úspěch té vlády. která dodržuje své závazky, dělá všechno, co má v tu chvíli, já bych jenom ale připomněl, že tahle vláda tady vládne, Petra Fialy, myslím, tady vládne jenom díky tomu, že propadlo milion hlasů. Milion hlasů v těch volbách minulých. A díky tomu oni udlali tu většinu, kterou mají. A ty hlasy to jako nebyly příliš jako hlasy pro jako nějaké západní směřování. Tam byly komunisti, tam byla přísaha, tam bylo ty kolo, jako to, Ty když dneska vidíte mluvit, tak jako to nejsou jako žádní jako přesvědčení podporovatele tohohle směru takže no, jako, já si nemyslím, že jsme až zas tak o tolik jiní. Jo. Jako, fakt si to nemyslím, ale jak říkám, jako po 30 letech, kdy spolu nežijeme, tak si to ne, ne, netoufám hodnotit nějak. A je taky pravda, že já, když znám Slovensko, tak znám spíš to Slovensko z Bratislavy. Jo, ne, než, jako to zbyte, někdo podaří, z... že to je trošku jiné Slovensko. No určitě, jako, to je stejně jako Praha. Právo... Jako uh, jako ako hodnotíte vplyv v Čechách najme alternativních médií versus toho mainstreamu? Lebo na Slovensku je to vidno, že ten mainstream jako keby ztrácá v očité alternativě. alternativy. Hmm, já podle čísel to není tak strašné v Česku, protože otázka je, co je mainstream, jo, jako to jsou jako jak mám, klasické standardní média to, štandard... které mají nějakou strukturu, uh, mm -hmm. a tak dále. Já myslím, že my máme v Česku v celku kliku v tom, že se nám povedlo udežet silná veřejnoprávní média zejména českou televizi, i, i vlastně český rozhlas, která... Česká televize je nejposlu, nej, nejsledovanější televize jako v Česku, což dlouhá léta nebylo. Vždycky to tady válcovali komerční televize nová, že byla dlouhá léta ve vedení. Teď je česká televize, což si myslím, že je jako velká výhoda taky Andrej Babiš, myslím, v době, kdy vládnul, tak se na něj jako snažil snažil, nebo se snažil dostat pod kontrolu. Myslím, že tam byl připravený nějaký závěrečný atak, kterého se Andrej Babiš vyhnul, protože už nechtěl demonstrace před volbami, jako byly ty demonstrace milionů chvilek na letné, kde bylo čtvrt milionů lidí a Andrej Babiš prostě nechtěl tenhle ten konflikt. I tam jako samozřejmě, že i, jako, i tady fungují vlastně alternativní média, ať tomu budete říkat jakkoliv, řetězové maily tady fungují. Když se člověk občas koukne na ty sociální sítě, tak kouká, tak musím říct ale myslím si, že ten mainstream až zas tak jako neoslabuje. On se spíš jako drobil, což souviselo s tím, že před deseti lety koupil, jak známo, Andrej Babiš vydavatelství Mafra, které teď teda slavně prodává. A... Jako reálně prodává, alebo No prodává, on skutečně prodává. To bylo, to bylo v nějakom svěřeneckém fondě, kde ho těž vlastně nějakým způsobem kontroloval no, rodinu a, a no, je, samozřejmě, to bylo, to bylo spíš jako komedie, že to neovládal. Tak teď ho prodává, prodává. nevím, že ten ochot, myslím, ještě není dokončená. Je otázka, u koho to, to, to tohle velmi silné vydavatelství, které vždycky bylo jako hrozně důležité za posledních 30 let, tak u koho skončí. Mladá fronta dnes byla jako velká instituce, nejdůležitější denník v zemi, nevím, čemu bych to přirovnal na Slovensku, myslím, že, že jsme svého času. Ale myslím, že ta Mladá fronta dnes byla, byla i silnější. Lidové noviny, deník s velkou tradicí. Do toho ještě rádio, jedno z nejposlouchanějších měl. rádio? Impuls. Mm uh -huh. všechno pěl A což na jednu stranu jako ta česká média strašlivě poznamenalo, protože zmizela jedna jako velká síla, která přes všechny chyby, které tomu můžete vyčítat a kritiku, tak jako byla ochotná kritizovat a vést k odpovědnosti jakoukoliv vládu. To, to zmizelo. Na druhou se objevila obrovský množství energie, spousta lidí odešla, vznikla spousta nových, byť menších projektů, ale celá díky tomu i vznikly seznam zprávy, kde já funguju, kde já pracuju, Což je dneska. Vy jste, nejvíc... robili, vy jste robili v Mladé frontě? Ne, ne, já jsem, já jsem, nebyl, já jsem, byl v Mladé frontě dnes, ale v letech 2001 až 2005, je to s Babišem nemělo nic společného, ale bylo to hrozně silný. Já si pamatuju tu sílu toho denníku tehdy. Jo? Neexistovalo, že by, že by s námi jako nějaký politik nemluvil. To je, myslím, jako velká změna. Když mluvíte o té alternativě dneska, Andrej Babiš nebo Tomio Okamura s námi sedm let jako nemluví v tom smyslu, že by nám dali velký rozhovor. Občas jako odpovědí na nějakou... celkovo so Se seznamem, ze seznamem. A myslím, Ale že je pozor, zadníma... seznam je, je, v Česku něco taky český Google, hej, no, že... seznam, seznam, je něco, ono, seznam je jako, nám říkají trochu jako slon v nicnosti, jako, protože e, z mnoha důvodů obsah zadarmo, je to jako obrovské. Jo, ale každopádně... Že je to dnes to největší médium, seznam? no já myslím, že jo. Jako, že, že, seznam, který má vlastně jako dva spravodajské weby, novinky a seznam zprávy, tak jako, že je nepominutelný, že je fakt jako obrovský. Nicméně Andrej Babiš a Tomě Okamoja už vlastně dneska necítí potřebu nám dávat rozhovory, protože oni se svými voliči komunikují jinak. Jo, to není jenom jako, je i technologická změna, oni komunikují přes sociální sítě, jo, přes YouTube, přes Facebook, a uh... to je myslím jako něco, co není jenom český příklad. To si myslím, že jako konec konců, myslím, že na Slovensku je Bertfi, taky jako, že vyzývá svoje, svoje, příznivce, aby to sledovali přes, přes sociální a přes ty alternativní média. To je pravda, to hovořil už dávno a teraz dokonce povedal, že nebude chodit do Markízy, čo je teda najsledovanější a to něče jako nová v těch ne? Já pamatuju Markízu, nebo samozřejmě vím. No. Jasně, jasně. A, a víš, že si to může dovolit. Před několika lety by to neudělal. Andrej Babiš takhle odmítá chodit do otázek Václava Mojavce, celé. ta Miloš Zeman odmítal vlastně s českou televizí téměř komunikovat až na výjimky. Vždycky si vybíral to, s kým bude mluvit. A já myslím, že to jako souvisí s celkovým oslabením jako těch tradičních médií, které ale zase jako se mi, když se na to tak jako podívám z nadhledu, tak není tak silné. My jsme tady měli jeden problém, nebo není tak hrozné. My jsme tady měli jeden problém, který jako je velká debata. Já nemám moc rád, který je velká debata, já nemám moc rád termín dezinformace. Protože si myslím, že to je velmi špatně definovatelný, zvlášť právně, a že to je zneužitelný. No a tady, jak asi víte, vláda po domluvě s provozovateli těch jako webů, nebo ne s provozovateli webů, s provozovateli jako té infrastruktury vyplá nějaké jako v pozovkách dezinformační weby po útoku Ruska na Ukrajinu. Já myslím, že to byla jako veliká chyba, že tím vlastně jenom jako by upozornila ti, kteří to ještě nevěděli, že tady je nějaká jako alternativní nabídka. E, tam byly weby, které, o kterých nikdo nikdy nic neslyšel. Jo. A že to je něco, čím, jako, jako, čím vlastně, ten boj v úvozovkách s dezinformacemi, což já nesnáším tohle vyjádření, jako udalo jenom těším. Jo. A myslím, že s tím, jako, a to, že jako nějaká hybridní válka nebo informační válka existuje, o tom jako nemusíme debatovat, jo. ale nesmí se na to jít jako takhle s, s kanónem na webce. OK. Uh, uh, podobný případ, jako je u vás, že Babiš předává mafru, tak například pan Haščák předal smečko. Mm -hmm. On teda najskôr hovoril, alebo tak, že je to skôr taký ako že atomový kufrík alebo niečo také, ktorý použije prípadne, aby proti němu toto médium to také, no. nerobilo výpady. Ale myslím si, mám taký pocit, že to smečko se celkom udržalo, že naozaj aj keď išlo o pentu, tak kolikrát boli ještě kritickejší. Ještě jiné média, toto se asi nepodarilo úplně v Mladé frontě. Tam ten plesl, to, Ne, Absolutně ne. Mafia jako se stala jako tím, co si z toho Andrej Babiš jako představoval, že to bude. Myslím si, že ještě pro něj důležitější bylo to, ne, o čem jako ty, ty noviny psaly, a hlavně to, o čem nepsali. Jo. A to se jako povedlo, byť jak říkám, ono se to pak jako převilo někam jinam. A máte pravdu, že deník jsme pod šéfem s Beaty Balogové, jako myslím, a já mám střed zájmu já tam jenom chci říct, 8 let píšu každý týden sloupek z tak jako si tu svoji nezávislost a integritu, integritu vlastně udržel přes všechny ty obavy. a vím, že díky tomu vlastně, v Uvozovkách díky, že, že, kvůli nákupu jsme skupinou Penta vznikl děník E na Slovensku, kde já mám vlastně stejné známé, stejně hodně známý jako, jako ve SME ale myslím, že jsme že, že a Beata Balogová jako můžou mít hlavu nahoře, jo? že to zvládli úplně dobře. Ako se pozeráte na ty proruské tendencie Roberta Fica, když už o tom hovorí Farid Zakaria, který se o tom dozvě hmm. někde spoza Atlantiku, tak jako to vnímáte vy, může naozaj po těchto volbách nastat nějakého zmena geopolitického směrování Slovenska? Uh, no, to je, je zajímavá věc. Já jsem se spíš na to já ptal kolegů slovenských novinářů sociologů a politologů a říkal jsem, a to náhodou tak, jak co to chuha je, Orbán v Evropské unii, nebo z toho času taky Babiš. A vlastně i Fico to dělával, že jo? Který, jako Fico byl vlastně loajální spojenec, který pak jako odjel do Bílého domu a tam řekl to, co oni potřebovali vědět, potřebovali slyšet, a pak se vrátil na Slovensko a řekl, že si nenechá nic diktovat od Ameriky. A já nevím, jestli ten Fico je tohle, tuhle tuhle eh, metodu nebo tuhle taktiku jako schopen ještě opakovat a nakolik jako to, to co zní z jeho, z jeho, úst nebo z úst toho Boše Blahu, je jako neuvěřitelný. Jako to opravdu v Česku neslyšíte možná ani, e, ani v sobotu na Václaváku, když tam přijde Reichl a ta, ta pruská skupina. Jo? Jako, porovnání s tím i Tomě je Okamu, je vlastně jako západní politik. A já nevím, jako, jestli bude, s kým bude vládnout, jako, kdo ho bude držet. Jo? E, je to... Pro Slovensko je přece jako účast těch západoevropských strukturách jako stejně důležitá jako pro Česko. Jako naprosto klíčová bezpečnostně, ale ekonomicky. Navíc máte euro teda, pokud vím, a na rozdíl od nás. 15 let. Tak já to nevím, jak se, jak se bude, jako, bude, chovat na druhou stranu. To že, to že, na Slovensku může vyhrát volby člověk byť z 20%, pravděpodobně o to asi o moc víc nebude, může vyhrát s touhletou retorikou, jo, je při pohledu z trochu děsivý. Jo, jako, jak je tohle možné? Proto jsem taky říkal, že to ano, Navíc ještě v případě člověka, který se zdál být skutečně politicky metvej. Po, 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 roce 2018 a 2020 to vypadalo, že Slovensko se od této éry chce definitivně odstřihnout tak, jako se kdysi odstřihlo od Mečera. Jo. Problém, s problémy, ale udělalo to. Ano, ne zpátky. Mečář se už nikdy nedokázal vrátit. Jo. Uh, to sa hovorilo, že Mečiar mal takú tu negatívnu vlastnosť, že on sa rozhádal nakoniec úplne so všetkými. Jasně. Že na ten Fico si vedel podržať tých kľúčových ľudí, voči tým bol veľmi lojálny, ale že Mečiar uh, proti sebe postavil akože všetkých, hm. všetkých, koho mohol. Plus tam boli aj rôzne náhody, že nejaká taká strana, ktorá s ním by chcela, ta sa nedostala, zase niektorí sa dostali. Čiže <coughs> byla to taká zhoda náhod tiež. Uh, prepadlo prostě nakoniec veľké množstvo hlasov. Žijeme náročnú dobu aj v Čechách, aj, aj na Slovensku. Dobre, v Čechách možno, že ta vláda sa až tak neháda. Máte prezidenta Pavla, teda vládne vám 5 a Myslíte si, že keď ta vláda je súdržná a nejakým spôsobom razí aj spolu s prezidentom nejakú jednotnú líniu, že to dokáže ukludniť tu spoločnosť? Alebo ta spoločnosť si žije svojím životom bez ohľadu na to, čo robia politici? ta společnost si no řeší svoje problémy. Pojď vám, prečo to hovorím, lebo u nás se hovorí, že ta blbá nálada je do velké míry záležitostí o politiků, kteří se hádali po pár roku. To je možný. Já si myslím, že ty řeči o rozdělených zemích jsou jako pravdivý, protože ty země jsou skutečně podle těch socioekonomických klíčů rozdělitelné. Ale, a nejenom Česko-Slovensko, jako já jsem před 20 lety čet články o takové rozdělené Americe, vlastně podle velmi podobných klíčů. V Česku je důležitá ta věc, že ta vláda jako probíhá, tak musí zavřít oči a proběhnout temný údolí a přitom ještě něco udělat. Jo. Tím, že byl zvolený Petr Pavel, tak to Česko se, myslím, jako definitivně stalo bezpečnostně ukotvené. Jako ukotvený. Jo. To bylo hlavně z tohohle důvodu. Ta vláda vydrží, Protože jako, možná, že odejdou měsíc před koncem pějáti, Jo. Jsou čtyři v té většině, to je úplně jedno. Ale ta vláda jenom musí doufat, že se jí, povede, že se jí povede, nebo respektive, že, že bez ohledu na to, co dělá, že se zpamatuje ekonomika. Aspoň trochu. Jo? Že bude mnohem nižší inflace, protože tak ona bude nižší, protože bude z vyššího základu, jo? a že se prostě lidem začne no něco líp, protože nakonec lidi vždycky va, jako volí podle té peněženky. Andrej Babiš je. Uh, prostě člověk, který slíbí komukoliv cokoliv. Jo. Takže já myslím, že on vyhraje příští rok ty evropské volby, pak budou krajské volby za rok a to už bude jako vlastně taková generálka na ty všeobecné parlamentní volby, které budou za dva roky. Uh, já se jako vůbec nemyslím, že v tuhle chvíli je jasný, že by ty volby jako musel Andrej Babiš vyhrát jako oparník a že by to spolu a ty další strany jako byly úplně odepsané. Když se podíváte na výsledky výzkumy veřejného mínění, tak jako zjistíte, že ty, ten vládní tábor, a ten opoziční zůstává vlastně stejný. Lidi jsou nespokojení s vládou, ty čísla jsou velmi nízký, ale zároveň jako ty stany si zachovávají zachovávaj nějakou jako svoji podporu. Jo. ODS není na, na 8%. Jo. Já si myslím, že ty volby příště můžou dopadnout poměrně podobně a spíš se bude hrát o to, jako kdo s kým pak bude vládnout, protože si myslím, že těch možností je jako mnohem víc, než se zdálo v tom roce 2021. Jenom my jsme, tak jako já jsem mluvil o tom, že Slovensko se jako vyrovnávalo s nějakou EU. Nejdřív si zvolilo, eh, zvolilo Kisku. Potom po vraždě Jana Kuciaka, nejdřív Zuzana Čaputová, potom ty volby 2020. Česko se prostě potřebovalo z hlediska duševního zdraví části té populace jako vyrovnat s dobou Miloše Zemana a Andreje Babiše. Já myslím, že Miloš Zeman byl ještě větší tauma než Andrej Babiš, i když Andrej Babiš taky silný. Takže bylo asi důležité, že nejenom v tom roce 2021 se tý, tehdejší opozici dnešní koalici vládní podařilo odstavit Andreje Babiše od moci. A stejně tak bylo důležité, že po deseti letech jako pruského prezidenta no, byl zvolený Petr Pavel. Jako velký kompromis samozřejmě, ale mě vlastně překvapilo, jakým idolem se na konci té kampaně stál. A si vedě? A no, já myslím, že jako je vidět, že to prostě není zkušený politik. Jo. Že on dělá chyby z toho, že jako se v té politice nepohyboval, v té politice neznal moc lidí, byl dlouhá léta přece jenom jako žil, i, žil i mimo tu českou politiku o několik let. Myslím si, že se tam v té jeho kanceláři jako střetly nějaké dvě skupiny lidí, kteří doufali, že budou mít ten jako přístup k tomu prezidentovi a vliv na prezidenta větší. Nepodařili se mu, myslím, úplně všechny nominace do ústavního soudu, což je důležité. Na druhou stranu dělá věci, které jako od něj jeho voliči čekají jo? A, a dělá je správně. Jede do Kyjeva Jo, mluví jednoznačně o tom, kde Česko stojí. Ale pak dělá i takové menší věci, které myslím, pokoukal od Zuzany Čaputový a já jsem za to upřímně, v tomhle případě, já jsem za to upřímně lidské rád, že se prostě, když jde na severček, takže se sejde s romskýma školákama. Jo, jako celá to opovažení romskou, romskou menšinou, který, který ten Miloš Zema nejenom ze sebe jako dával, dával ale on o tom i mluvil, jako nechutně až, takže tohle to ten nový prezident dělá, dělá jinak a dělá to správně. A je to... takým tým otloukánkom Andrea Babiša? Lebo vieme, že Robert Fico si stanovil najskôr teda cieľ Andrea Kisku, tomu mm. aj vďaka teda chybám Andrea Kisku a jeho nějakým daňovým problémom a tak ďalej. Uh, úspešně úspešne sa mu ho podarilo vlastne ziskreditovať, takže sa ledva mm. dostal do parlamentu, keď založil stranu. Zuzana Čaputová povedala, že kandidovať ani nebude uh -huh. druhýkrát, že těž to na ňu príde Vela, tak toto to mu darí? Ne. Myslím, že Andrej Babiš se vůbec na, na, prezidenta, nebo téměř se na prezidenta nezaměřuje, jenom jako velmi málo vytýká mu, že nevetoval třeba zákon o důchodech a tak. Ale on taky ví, že Petr Pavel má jako zatím velmi slušná čísla popularity a že spousta jeho voličů volila Petra Pavla. Protože jako přece jenom jako více jak 3 miliony hlasů je, porovnejte to s tím, že v Česku potřebujete na to, abyste vyhrál volby v posledních dvou, třech volbách, jako milion a půl hlasů. No, Petr Pavel měl 3 milion, jistě v jiném typu volby, ale přece jenom, jo. Takže myslím si, že to není až takový cíl pro André Babiše je jasný cíl ta vláda. Hmm. A co se pozeráte na to, že Zuzana Čaputová teda už nebude kandidovat? Mě to velmi překvapilo, byl jsem k tomu jako velmi kritický, pak jsem slyšel i nějaké jako důvody, které zatím mohou stát, takže jako chápu to. Přišlo mi to vlastně zvláštní, že to oznámila už před těmi sněmovními nebo parlamentními volbami. Říkal jsem si, nakolik to vlastně jako omezuje její možnost pak vstupovat do toho procesu skládání vlády už a nakolik to vlastně může být jako naopak mobilizační, mobilizační prvek pro voliče, její voliče, pro voliče jaksi, to je protificovské, toho protificovského Slovenska, kteří si můžou říct, přišli jsme o Zanu Čaputovou, Uh, jo, musí, musíme zabrat v těch volbách. Jo? I přes, přesto, že s některými jako věcmi nesouhlasíme. Já vím, že spousta uh, sláků, které má jako problém se vybrat. Jako, I kvůli tomu, že uh, jsou jako jednak deziluzi, jednak protože mají obavu, aby jim nepropadnul hlas. Jo? Třeba strany, které by se jim líbily, jsou prostě kolem 5% a progresivné Slovensko je úplně nepřesvědčuje. Nevím, jaký to bude mít výsledek. myslím, že byla doba, kdy Češi Slovensku jako, tu zejména Zuzanu Čaputovou jako naprosto záviděli. Jo? To byla opravdu... Uh, ona byla, jak kdyby byla československá prezidentka, přitom v Česku by byla pročástou té země jako taky jejich vlastní prezidentka. <coughs> Či mimochodem to, že Slovensko má prezidentku. Že? My tady sedíme v zemi, která jako nevyprodukovala ještě ani jednou předsedkyně vlády, ani jednu prezidentku za celou dobu. Takže myslím, že jako, zejména i čeští fanoušci jsou z toho jako velmi smutní. Když ona byla zvolena před čtyřmi lety, tak do Péhy, byl tady koncert pro Zuzanu na, na kampě, tak myslím, že část Česka jí byla jako vlastně svojí. Jak hmm. Ako se pozeráte na kandidaturu Ivana Korčoka a hlavně na to, co se teda objavuje víc z mediálního prostředí, je to teda tak, že nám tu mainstreamové média vytvorili kandidáta, jako to hovoria, že už je dopredu známe, kdo vyhrá a to se podcová a se na to pozerajte. To je blbost. Mě pak bude zajímat, do bude stát proti němu. Jako, já nejsem, jak říkám, jako, jako zase takový expert na slovenskou politiku, ale ta jeho kandidatura mi přišla logická, Jasně, že to by by měl jako pokračovat v těch stopách, které tam jsou. Teď kdo bude proti němu? Já nevím. Moje žena, která je docela expert na volební kampaně, jako tak kouká na Instagram Petra Pelegrina a říká, to je prezidentská kampaň. Jo. Jako nebude třeba jako Petr Pelegejny, nebude chtít být prezidentem. Hovoríš, no, že na teraz to vylučuje. Na teras. Dnes, dnes, to vylučuje. Ano, ano, ano. To, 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 máme já tohle. To, to, to jsou přesně ty věci, které jako. V tuto chvíli to není na stole. Jo. to asi nepůjde, že jo, přece jenom, ale, nebo nevím, jo. nevím, kdo tam bude dál kandidovat a, a nevím, ani koho bych volil, protože pokud vím, ty volby jsou v březnu, v březnu příštího roku a do té doby se ještě může bude hrát spousta věcí. Nicméně, Myslím, že ty prezidentské slovenské volby byly pro Česko a pro jeho část, která fakt trpěla deset let tím, že nevyhrála jediný volby a pořád prohrávala, tak byly vlastně nějakou jako nadějí, že se i v zemi, která, kde nevyhrál předtím volby nikdo jiný než Mečer nebo Fico, takže se může něco takového ve většinovém systému stát. Myslíš si, že, že by mohlo vyhrát i progresivní Slovensko? Teď Ač, může. Ako se pozeráte například na tu neskusenost, o kterých sa... Hovorí v případě. Aj když teda samozřejmě, Není to úplně pravda, nebo například Michal Šimečka je podpredseda Evropského parlamentu, nebo tam europoslancov a tak dále. Uh, jasně, jasně, ale je to zase jako něco nového. Teda jsem zajímavý na tom Slovensku, že minule teda Slovensko svěřilo svoji důvěru v uh, OLANu, zjistilo se, že prostě sedmileté dítě nemůže být předsedou vlády. Jo. A tak jako, a Slovensko tehdy, pokud vím, tak jí chybělo, že o tisíc hlasů, či byly v koalici o těch 7%. Uh, mě to mimochodem připomíná, když se na to člověk podívá z dálky, tak mě ten souboj i vzhledem k, slo k slovenskému volebnímu systému, kdy máte jednu kandidátku pro celou zemi, tak je to vždycky na ty lídry. Tak mi to prostě přijde, jak. Uh, jako verze Zeman versus Schwarzenberg tady v roce 2013, tak dneska Fico versus Šimečka. Jo. Já si myslím, že vyhrát ty volby můžou, protože teď se zhasne na 14 dní, teď už jako žádné 14 dní průzkumy nemohou být publikovány a pak se osítí a budeme koukat. Já jenom připomínám, že v roce 2020 před těmi volbami tady říkal, abych to neříkal, já jsem to říkal já, ale někdo, kdo tomu opravdu rozumí, Matuš Kostelní tady v Českém rozhlase jako byl velmi pesimistický a říkal, že Slovensko pravděpodobně čeká ta nejhorší možná varianta, to je Fico s a pak se to najednou otočilo. Myslím, že ani 14 dní před těmi volbami v Česku v roce 2021 by málo kdo řekl, že to ano, že to, ano, že to ano nevyhraje ty volby. On nevyhrál na mandáty, ale kvůli volebnímu zákonu, ale na, počty hlas, na počet hlasů je to spolu prostě v poslední chvíli přejelo. Takže stát se to může. Na druhou stranu, jak jsem slyšel, protože se o tom snažím co nejvíc číst a sloukat, jak je možný, že čím silnější bude progresivné Slovensko, tím je pravděpodobnější, že propadnou některé ty stany kolem té 5% hranice. Tak je otázka, což se mimochodem tady přesně stalo tomu ano. V roce 2021 ano vysálo, co bylo možné, ale ty, ten milion hlasů rozdrobený vlastně ho pak stáhnul do opozice, protože neměli s kým to postavit. Komunisty zlikvidovali sociální demokracii. Co ještě podle vás Andreja Babiša motivuje zůstat v politice? Uh, on o sobě říká, to říká on, to já bych se nikdy nevolil, že urputné hovado. Myslím si, že ho žene pomsta, ještě přece jenom. A myslím si, že on do politiky šel. Jako jsem... Volebná, alebo nějaká trestnoprávná pomsta? Volební pomsta. Jo, volební pomsta. A myslím si, že pokud je o trestně právní problematiku, tak tam je to taky. Prostě jako Andrej Babiš pořád ještě neví, jestli náhodou nebude odsouzen. Jo? Já nemyslím, že by šel do vězení. Nicméně, jako pořád kolem něj jsou kauzy teď. Je Teď vrchní soud zrušil ten rozsudek v případě kauzy Čapího nízda, což je, což je, jako trauma české politiky. Bolestivé trauma české politiky, protože to řešíme 8 let. Na 8 let. Jako úplně to paralyzuje občas ten český politický život. Pak je tam jako další věci, jsou ta reklama na Čapí nízdi a tak. Ale myslím si, že on si to prostě ještě jednou chce ukázat, dokázat, že to, že to dá. Jemu je 69, je v době voleb mu bude 170. Jo, tak na to, aby mohl dělat premiér, já tam myslím, ještě jako být může, navíc se tváří, že je jako ve výborné kondici. Otázka je, co pak jako bude s hnutím a našemu odejde. Jo, si už jako deset let kladu otázku, co by se stalo, kdyby znáte film Forrest Gump, jak Forest Gump běží a za ním běží celá Amerika a on se najednou zastaví a řekne, já jdu domů. Co <laughs> se stalo to jako v případě Andreje Babiše, jo, protože přece jenom on drží milion a půl hlasů. Ale myslím, že ho motivuje, jako to, to hlavní je dokázat to ještě jednou, byť už z toho chtělo dejít. Pán každý u nás má na záver priestor odkazat našim divákům to, co sám chce do té kamery. Nech se vám páči. <laughs> Držím palce Slovensko. Ať už to znamená cokoliv. A uvidíme se po volbách. Děkuji za rozhovor. Já to se stalo, děkuji.